Now let's find that car. Gotta keep close to it. Hitman 3 Contrast. A já to tady zkusím jakože udělat úplně jedním Rambo stylem. Mapu už jsem si právě předtím trošku oblížel nějak a... Jako připravený to nemám, ale tak mě teďka napadlo, že vlastně tady je druhý zadní vchod. You're in a good mood. Busy night. Takže teď bych to mohl zkusit jakože úplně... úplně masakrově zadním vchodem v klidu úplně... A už vidím, jak to dopadne, jak to tady úplně zase celý vyfejlím, všechno postřílím. A... Tak jo, ale... No, aspoň bude sranda. Tak, jdem. Tak tady jsou krásné dveře. A čekat, já se třeba... Tamhle jeden policajt, tamhle další. OK, vůbec nic nechápe. Dobře já. Ty je dobře. I tady je další policajt. Se schovám tady před ním. No, popravdě by to chtělo v oblek policisty. A nebo já bych se možná mohl na tu loď dostat tím, že sejmu jednoho tohodle. Takhle dí trochu ne. Ježíš, to je taký plazí. Čo se potáčí? Dobrý, hele, tak jsme se, takže jsme se mu vyhli. Mě nezajímá. To jsem přesně nechtěl. Jsem si převlíknout tady popravdě vohoz. Tohle zahodit a můžeme jít. Hm, koukám, bylo prozrazeno. A víš, tátě, třeba to řeknu, víš, tátě, já to řeknu. Chcípně! A dej mi tvůj vohoz. Tohle mu prostě na to řeknu. Já jsem prostě říkal, jak se to vyvrbí tahle mise, tak se to tak vyvrbí. Takže mi to popravdě šmák. Takže jdem. Tady, počkej, tady byl zadní vchod. No je tady policajt, no to mě nějak netrápí. Takže ty moc nečum a vypadni. Vypadni! Tři... Dva... Jedna... No hele, vidíš to, že to jde. Když se chce všechno, nevíš to. Takže OK. Co je tady vevnitř? Tady jsou vevnitř nějaký podezřelý. To mě nějak ale netrápí. Takže já půjdu takhle sem, tady skočím dolů. Máte po srandě. Kdo je dole? Nikdo není dole, super. Čekej, kam že to potřebuju? Tam? Ne, tam ne, sem? Víc ho. To si mi akorát příště, že jsem vystřelil víc nábojů. Nevadí. No ale to je docela jakože super, že tady jsou takhle schody, ale... Já potřebuji být na druhé straně, popravdě. Tak.
Tenhle oblek by se mi hodil, ale nechci zabíjet dalšího zbytečně. Nevím, co tady zkoušíš ty. Dobré. Tak ale počkej, půjdem teda nahoru, teď jsem asi teda dlouho nemluvil, koukám, ale... Nevím, jestli na střechu můžu. A mě uvidí. No a to uděláme jednodušej, co? To uděláme takhle. Ne, on spadnul, ježišmarja, to je blbec. Teď ho najdou mrtvý, on... Ty jsi úplnej, mama. Ježiši, ty krása. Ježíš, to je pometák. Kde je tam ten pišta? Tady je. To je tady. To je někde tamhle. Strážně našli mrtvé tělo. Ale tak vy mě fakt vůbec nezajímáte, jestli o tom víte. Počkej, on je tamhle, dělej. Bless God. Headshot, come on, yeah. A vy nevíte prostě nic. Já jsem si chtěl zjít toho boss, abych nebyl tak nápadný, no ale tak... Tohle tady můžu teda vyhodit. A jdem. Tada. Tada. Moc nečum. Tada. Tada. A ježiš, zase do mě střílí. No, bože, to tady ještě chybělo. No, já prostě v téhle tady jsem nějak nedaří. Víš co, já to třeba vypáčím odsud. Hej, počkej. Hej, já slyším jejich rádio, mazec. Slyším jejich rádio. Prosím tě. Speciální jednotka útočí na loď. Hej kámo, to chci bejt uvnitř. Já chci taky útočit na loď. Uvnitř. Drž hubu. Bitka. Let's move. Come on. Bitka, bitka! Proč jdete do mě? Proč jdete do mě, vy fízlové? Já jsem taky fízl. Jo, dobře, tak jo. Hehehe. Bitka! Jo, hoď mi sem M4. Útok na loď! Fight the enemy! Do koho tam střílíme? Jdu to prozkoumat, kluci. Sakra, došli mi náboje. Kluci, ty ve mě vůbec nekrajete.
A sakra. Bitko. Sakra, došli mi náboje. Taky není moc vtipný. No, ale je to vtipný, musí se to nechat. Největší bitka světa, tak se asi bude jmenovat další díl. A hoď mi sem nějaký M4, ať to tady rozsekáme pořádně. Co, ještě někdo se chce prát pod sem, víš co? A tak pěkně to začínalo. Čau kámo, nechceš pomoct, nechceš, tak sorry. Kam čumíš? Ty počkej, co tohle bylo za chlápka? Motorka. Milovaná brokovnice už. Je tady někdo? Halo, halo, halo. Rozkoumáme to. Mrtvej. To je dole. Tady v policejní stanici. Tady striptýzový bar. Koukám. Všichni jsou úplně mrtví. Tady jeden, tamhle jeden, tamhle jeden, no. Ale dobrý, tak můžeme jít k východu. Ta-ta-ta. Tararara-ta-ta. No, tak krásně to začínalo a takhle skončilo. AKčko nechci, jak jsem říkal, mám rád M4. Nebo od kdy teroristi půjčují ty pivpavky. To je teda zbraň. Hlavně, že na ní nemáš náboje. OK, tak jdem. Pohodička prostě, M4, jdem, víš to. Že tak postřílí mi nějaký policajty. Nemůžem třeba zničit kamion? Nemůžem zničit kamion. Jsou speciální jednotka. Nečů. Rozbila se tím malem televize, kámo. Ale já si můžu střílet jak chci, víš co. Co, kdo má jaký keci, pojď sem. Ahoj. No, někdo nějaký keci, no? Nemáte, tak navzdar. Zabiju. Pojď sem. Pojď sem. Já si nezačnu, jestli vystřelí, je mrtvej. Varoval jsem tě. To. Ale M4 si nechám, takže konec mise, masový vrah. Já jsem dobrý masový vrah. Masový vrah. Masový vrah. O, 316, 26, 11. Pět, jenom. Nepřátel zraněno, jeden. Ježiš, já jsem někoho nezabil. 14. Jo, asi myslí policajti. Ne. No jo, hele, je mi líto, no. Aspoň jsem si užil srandu, snad i vy. Ne. A myslím, že ještě nakonec tady toho dílu tam budete mít na konci nějaký moje ještě další faily. A... Takže se to užijte, mějte se a zdar. Jo, ještě sniper, jasný, víš co, úplně normální, víš co, ty hajzle, vole, chytni na morty, skurvy si ne. Ej. Sakra. Úžasné. Dobře, ne, prosím tě. Ty vole! Ty krávo! Oh.
Tak teď jsem se málem posral, ty. No. Ježišmarja, ty krásu. Bože. Ty krásu, jsem úplně... Dobrý, jsem v pohodě. Ježiš, já jsem se tak lek. Bylo to vtipný, ale málem mě to vyděsilo k smrti. Já.